Pro nás to je zase něco nového. Já si myslím, že je důležité mít vize, důležité si přitahovat k budoucnosti a já si myslím, že zrovna vysokorychlostní tratě, to je ta výzva, to je ta budoucnost, takže jsem fanouškem. Já bych byl rád, aby to byla příležitost pro české firmy. Já už jsem o tom mluvil ve svým příspěvku, já si myslím, že je to hlavně v té provozu schopnosti, v té následné údržbě, tam to je ta příležitost, to zvětšení trhu a tak dále. Protože, co si budeme pořídat, nějaký speciální technologie, na to jsme tak malý trh, že české firmy nebudou mít na to do toho investovat, takže budou muset spolupracovat s nějakými národníma firmama, které ty stroje mají a půjčují si je sem na krátkou dobu výstavby. Ale udržovat ty tratě a nechávat je stále v tom dobrý kondici, tam už vidím ten prostor pro české firmy a pro české lidi a pro český biznis. Holding NTR je připravený na cokoliv, jen musíme v tom vidět nějakou jistotu, nějakou strategii a nějakou, řekněme, záruku, protože samozřejmě ty stroje stojí hromadu peněz, to jsou stovky milionů, ale je tam i dlouhá dodací lhůta. A takže, jak už jsem mluvil v tom příspěvku svým, my neumíme reagovat s těma takovýma technologiemi ze dne na den, z roku na roku něco měnit, přidat, udělat, to prostě nejde. Potřebujeme dlouhodobý vývoj a jasný vývoj. Spuštění výstavby možná, spuštění tratí, nevím, neumím, tohle to je tak daleko a v dnešní turbulentní době neumím na to odpovědět, neumím. Věřím, že určitě ano.